Takže čau, a znovu další videa, v tomto videu budeme hrát zase The Forest, je to již 9. díl z téhle série a v dnešním díle se podíváme, co přibylo v novém updateu a budeme asi pomalu stavět druhý patro, ještě se rozmyslíme, ještě si rozmyslíme, když tak nějaký světla, jak máme tam a patro tady teda máme už postavený jakoby a my se teda v první řadě ale vyspíme, protože ne, to ne. A myslím, že vyspáme za chvilku. Tak chvilku počkáme a pak se vyspíme, aby bylo světlo, protože začíná noc a to my nechceme. Takže chvilku ještě počkáme, už to jde, ale ještě chvilku počkám. Ať je ráno. Či si můžeme otevřít tady ty krabice. Tak. Super. Tady byla nějaká flera, tady zase. Tak. Vlastně v minulém díle jsme šli pro tu flerganu. A v dnešním díle asi budeme stavět nebo něco, ještě se rozmyslím teda. Ale myslím si, že jo, asi budeme. Protože jsme dlouho nestavili. Tak, máme asi plno. Tak. A my se teďka půjdeme vyspat teda. Tak, dáme totok. A už spíme, super. Což je teda dobrý, ještě s to uložíme. Tak. A co teda budeme dělat? V dnešním díle... Na té lodi už jsme vlastně byli. Ale... Ne, myslím, že jsme tam nebyli, protože nemáme... No, pojďme se tam podívat, zkusíme tam přeplavat nějak, že nemáme takový ty bomby kyslíkovy, takže se znovu podíváme radši, jestli tam náhodou nebudou, nebo jestli jsme je tam nezapomněli třeba. A přijde mi to teda divný, ale pojďme se radši, radši se podíváme, nikdy neví, co se tam může objevit, nebo tak prostě. Takže se určitě podíváme. Tak. Je tady časopis nějaký. Jo. Takže jsme tady asi teda nebyli. Tak, tatranky, to zrovna najím. Si dám jednu radši. Tak, to super. Nějaká fotka, další fotka, glot. Super. Tak, co to tak? Máme žízeň, takže se napijeme a budeme rovnat tohle. Tak, tady můžeme spat, ale to my nechceme. Protože... Ještě tady ten přehrávač jsem zapomněl. A to už máme vlastně, takže je to jedno. Tak, my se ještě pojáme, co je tady, tady jsou ještě lana. To si to vlastně už máme plný, takže to je jedno. A my teda půjdeme teď zpátky a začneme stavět to druhý patro asi teda. Nebo možná ještě zkusíme se podívat, co je tady za novinky, jestli tady nějaký přibyly nebo něco. Mě hodně zajímá, protože jsem se vůbec na to nedíval, dlouho jsem The Forest nehrál, takže se na to chci určitě podívat. A to je celkem něco zajímá teda, no, co je tady za novinky. Snad je tady něco pořádného teda. Třeba to zase nějak zlepšili nebo něco. A hned se teda podíváme. Jako ne, i ne. B, to se dávalo Bčkem. Tak. Koukám, že tady zatím nic. Tady taky ne. To už tady bylo. To taky, to taky. Tohle taky. Jsem zážil, že tady všechno bylo, ale možná, že tady tohle nebylo, to je past na stromy, to tady možná nebylo, to si nejsem teď jistý. Happy birthday trap. Zajímavý. Tak, tohle tady nebylo, tady to je takový molo. To si určitě taky postavíme, tady na ten ostrov, protože tam si chci dělat takový domeček.
To vám hned ukážu. Tady takovej. A to musím najít. Tady tohle tam chci udělat. Chci udělat tady na tým ostrovku, na tým kamení jakoby. Takže až uděláme všechno, tak to tam uděláme. A my si potřebujeme postavit tady tuhle sošku, protože... protože máme kosti u sebe a musíme to nějak postavit. Tohle je... co kosti? Jo, super. Já to slyším. Proč to zase seká, když se tady ty přišely, tyjo? To nechápu. Trochu nechápu, proč to teda seká. Já mám zmizla. Tam je. Tak ona teď uteče a běží pro posily, podle mě. Ne, je tam. Že jsme už šli sejmout nějak. Ale já si chci vylepšit nějak tady tohle. A na to potřebuji 15 těch zubů, podle mě. Myslím, že 15 a mám jenom 12, což je teda problém, ale zkusím ho nějak zabít. Snad to teda nějak půjde. A nevím, proč to seká. Tu jeho zbraň si chci vzít. A jeho zub taky. Tak. A my si ho rovnou dáme tady na náš oheň. Tady teda zapálíme. Tak a rovnou podpalíme. Tu příšeru. Protože ji tady nechceme a... a tak. Tak super a jo, ještě přiložíme radši. To pořádně hoří. Takový to máme, 13, super. Tak. Jo, dobrý, to je tady. Tak, teďka pojďme teda do toho druhého patra. A nebo bychom se tady mohli rozmístit ty... víte, co myslím. Se mohli rozmístit ty lampy. Protože podle mě už to bude potřeba. Protože tady tma. Tak a ještě... kde jsou? Tady je hodně nějak. Jo, tady si můžeme dát sticky. Tak. Je tady jeden, to je v pohodě. Ne, tři jsou tady. To dejme si v pohodě. Rychle, dovnitř. On by nás zabil, tyjo. Musím se dát pozor, protože oni se trochu silní. Běž pryč odsud. To byl nějaký kombo teda. Ani nevím, jak jsem udělal. To bylo dobré, ani nevím, jak jsem to udělal. Ale nevadí. To byl můj skill. Krásnej. Ani nevím, jak jsem to udělal, ale nevadí. Tak, dáme zase podpálit. Tady si dáme kosti. Tam jich moc nebylo teda. Tak, hodíme tam všechny tři. Ať máme nějaký kosti nebo něco. Tak, super, už hoří. Tak.
Ještě to je jeden. Tak, tam je silno zase. A tady to, co padne, tak to si hned pozbíráme. Hoří. Ne, nehoří. Tak, ještě jsme si mohli trochu zvýšit kvalitu, pokud to půjde. Jo, ale to asi trochu už seká, takže to dáme zpátky. Dáme to na low. Ještě chvilku počkáme, než se dostaví tady tento. A tady z tohohle si můžeme rovnou vyrobit armor. Tak, to jednou si teda nevyrobíme armor. Tak, ale z tohohle jo už. Nebo třeba ještě jednu. To je smůla. Tak, honem. A co to už zničí, ta příšera. A my si z toho uděláme armor a... Potom si postavíme teda to další patro, nějak se zkusíme navrhnout. Za to nějak půjde. Tak, super. Tak, a ještě jsem chtěl jít semka. Protože na straně máme tady tu místičku na tu... jakoby smůlu, nebo jak bych to řekl. A jo, super. 13, takže to je super. To se hodí. Tak, půjdeme dovnitř turma. Tak bude tady zničili, jo. To je hrozný. Tak, zavřeme. Aby se sem nikdo nedostal. Tak, ještě tohle zavřeme. A my si teda ještě tu lampičku navrhneme. Nebo svítilnu, nebo jak bych to měl nazvat. Tak. Jenom musím to udělat tak, aby to bylo správně. Ne. To je blbý, to se nelíbí. Bych to chtěl dozdít tu lampu, tyjo, to neexistuje. Ale tohle si můžeme dát... Tohle je na cenosti. Nebo na něco, to nevím teda. A tohle je co? To ani nevím. Dáme se i ty tyhle. Nebo ne, to zabírá moc místa zase, takže to si dávat nebudeme. Dáme si tady tohle. Akorát to trochu otočíme. Tak. Super, už to svítí. Co je tohle? Dělá to něco? Nedělá. Tak, my si přemístíme do toho dalšího patra. A trochu se tady navrhneme teda. Jak by to mohlo vypadat. Akorát přemýšlím ještě. Jak to udělám. Třeba tyjo. Mně by se líbil třeba nějaký balkon, jakoby. Já už nějak to udělám. Zkusím to nějak udělat. A jenom nandu potřebné věci k tomu. Tadyk. Tak. Sice to nebude úplně dokonalý, ale to si myslím, že nevadí moc, protože tohle to bude určitě taky dobře vypadat. Tak. Nějak tak asi. To bude první a tady tohle bude balkon, jakoby. Co je zase, co tady tímhle? Běžte pryč, tady vás nechci. Tak. A... Kde to je? Tady. Super.
Tak a tady to udělám takto. A tady to musím udělat. Uděláme tady z této strany. Tak. Si se musím vystavit takhle. Tak a tak. Ještě ten kousek tam chybí. Tak toto ještě nějak domyslíme určitě. Ale nevím jak teda. No, to je docela na nic, tady tohle. To nám, to mě překazilo teda plán. Ale jo, takhle to půjde. Se nám to teda nebude vadit. To se tak moc nelíbí. V tom případě tady tohle a tohle musíme udělat následovně. Děláme to tady. To bude trochu křivý, ale to zase tak moc nevadí. Tak. Kdyby to bylo takhle, tak by to bylo super. A my si uděláme vstup na ten balkon tady. Asi tady teda. Takhle, tady si uděláme jenom okna. Taký malý provizorní. Tak. Tak, super. A tady, tady bude ten balkon, tady bude ta cestička jakoby k tomu, takže to musí, tu bude nějak ještě, ne, to ne. To bude tady tohle, to budeme potřebovat tady tohle. Snad to teda půjde, já jenom doufám, že by to mohlo jít. Ale bojím se toho, že by to, že to nepůjde právě, tyjo. No, uvidíme. Nic mě tady bliká. Ale to teda není, co to je. Ale to vůbec není, co je teda. Ale to nevadí. Tak. Vylezeme tady nahoru a ještě teda domyslíme tady tohle nějak. Tady si chci dát nějaký plotek, aby se mi líbil, ale nevím jaký teďka. Tak, musíme tady najít. Tady je plot. Super. Asi tady tento, tyjo, ten vypadá dobře. Nějak se ty příšery tady schází, jo, ty jo. To se nelíbí tady tenhle způsob. Musí to být. To jsem nechtěl zrovna spadnout dolů teda. Tak musíme to udělat nějak rovně, aby to bylo rovně prostě. Takže nějak asi tak. Jo, dobré je to. Tak, toto by byl takový náš balkonek. Snad se nám to teda bude líbit. A ještě, tyjo, by bylo dobrý. To by se mi tady líbilo. Ale to asi nebude existovat, protože my si nemůžeme tady nad tím udělat střechu. Podle mě teda. Ale myslím si, že ne. Protože tady by musely být takový sloupy a to bohužel neuděláme, ale to nevadí. Já si myslím, že takhle je to taky dobrý. Sypeme pro ty styky, co máme tady dole teda. Tak a začneme tam pomalu něco stavět. Tak máme si úplně všechny. Vlastně my jich můžeme mít jenom 10, takže to nevadí.
Tak. Dnes je ještě pro ten zbytek. A pak budeme stavět asi dál a dál. Tak. Nevím, co mi to zaťuknout. Jsme si to akorát zbytečně rozbili. Ale tak nevadí. A já si myslím, že to bude dobrý tady tohle. To se mi tady líbí hodně. Takže pak, to, pak v dalším díle to asi doděláme a postavíme si i tohle ještě. Tady bych dal ještě jedny dveře. Tak, super. Tak, a já si myslím, že pro tento díl to bude teda všechno. Byl to takový kratší díl, možná trochu chaotické, protože jsem tady udělal pár věcí jenom. A v dalších dílech to určitě napravíme, protože chystám to hodně tady v The Forestu. Budeme určitě proskoumat nějaký jeskyně a tak. Dostaneme stejný náš barák. A tak, určitě můžete napsat do komentářů, jaké máte názor na tuhle hru. V případě můžete něco napsat, třeba co jiné tady dělat, nebo tak něco prostě. A já už si myslím, že se s váma rozloučím, takže pokud se vám video líbilo, dejte prosím like, nebo odběr, nebo nějaký svůj komentář. A asi se s váma loučím a zatím čau.